Tak. Památník těch popravených čtyřech námořníků. Dřív to tady vypadalo trochu jinak. Tady byla postavená jednička a dvojka, to znamená prvního, druhý, ta spoura vznikla. Jenomže ono se to časem všecko postupně zaniklo, rozpadalo se to a podobně. Já když jsem sem přišel před 2,5 rokama, já jsem ten pomník nemohl najít, protože tady bylo obrovské množství lebedy a všeckého možného. Takže já si to beru jako za svoje, já jsem bývalý voják, takže pro mě je to taková jakoby čest, že jsem tady s místním úřadem navázal takový styk. Řekl jsem jim, že to je ostudné, jakým způsobem se k tomu chovají, takže oni začali něco upravovat, něco dělat. Samozřejmě mě ještě navíc řekli, že téměř po 100 letech je to poprvé, kdy se tady objevil Čech, protože nikdy v životě sem nikdo nedošel, aby tady položil jakýkoliv věnec nebo kýtku nebo něco, aby uctil památku toho popraveného Čecha. Jinak spoura vznikla vlastně 1.2. Tady, jak o tom sejdeme dolů, tam je ten vlastní Kotorský záliv. Ona je to taková rozláhlá zátoka, která se různě točí až ven. Kotor byl jeden z největších rakousko-uherských válečných přístavů. Bylo tady soustředěné rakousko-uherské loďstvo a ponorky a hydroplány a ještě Němci tu byli. A spoura vznikla proto, že Rakušáci vlastně, protože se báli ty lodě vyvést ven, že by je napadly Italové, tak tady celou dobu vlastně jenom kotvili a nic nedělali. Takže rakouští oficíři si sem natáhali rodiny, manželky a podobně. No a ty rodiny se živily z toho, co měli dostat těch 4000 námořníků, kteří tady byli v tom přístavu. Takže obrovský hlad, bída, žádná spojitost s VŘSR v Rusku, ale spíš nelidské podmínky, které tady panovaly. Vzbouřilo se zhruba asi 1/3 těch lodí, co tady kotvilo. Někteří navrhovali, aby vypluli ven z té zátoky, někteří hned ze začátku, kdy to vzniklo, nabízeli, že to ukončí s mírnou cestou, že se nic dělat nebude. Taky při té spouře nikdo nezahynul, akorát jeden oficír nešťastnou náhodou při manipulaci s nějakou pistolí se postřelil nebo byl postřelený. To byl jediný zraněný, jak se nedělo nic. Oni je pozavírali, ty oficíry, a celou dobu se dohadovali, co dál. Až teda se domluvili 3. února, vlastně po 3 dnech nebo po 2 dnech, že to v tichosti skončí. Dostali slib, že se nikomu nic nestane, samozřejmě to nebyla pravda, protože hned jakmile ta spoura skončila, jako když ty oficíry pustili, tak pozatýkali asi 20 lidí, z nich teda 4 popravili, jeden byl Čech, František Raš z Přerova, jeho tatínek byl Němec, maminka Češka, potom se rodina odstěhovala do Opavy a 3 byli Chorvati. Zatknuli ještě další asi 800 námořníků, kteří umístili tady nahoře v těch pevnůstkách a tam je za dalších nelidských podmínek drželi a z nich 100 zemřela na ty útrapy, které tam měli. Památník se tady postavil, měl by být jakoby tvar té lodi, ten Sant Gregor, ve které teda bylo to hlavní vedení té spoury. A oni byli zastřeleni, jak je ten strom, tak mezi těma 2 stromy, jak je ten chodníček, tak u toho chodníčku byli zastřeleni. Ta popravčí četa, kterou jsem dovedli v 5 ráno, protože měli strach, co se bude dít v Kotoru, protože to byla obrovská jako revolta, protože nechtěli ani místní, aby se popravovali nějací námořníci, když se vlastně skoro vůbec nic nestalo. No, tak je jsem dovedli v 5 ráno, ta popravčí četa nechtěla střílet, takže až na potřetí toho Františka Raše zastřelili teda, no a jsou tady v podstatě v tom, na tom hřbitově nebo v tom náhrobku, která by měly být ty jejich ostatky. Až se tam podíváte samozřejmě blíž, tak samozřejmě Černohorci jsou Černohorci. Celý to jméno toho Františka Raše zvršili, pak to celé předělali, jako samozřejmě je to vidět,
Takže já jsem zase svou iniciativu, k tomu se teda zase já hlásím, opět donutil de facto naše vojáky, ministerstvo obrany, který vyčlenilo zhruba 2000 euro na to, aby se ten památník upravil. Oni trvají na tom, že tam bude kromě toho černohorského nápisu i nápis v češtině, že teda čest jejich památce, a opraví se to jméno toho Františka Raše. On se psal Rasch jako německy, oni tam napsali Raš, a to František to ještě zmršili, takže to různě předělávali, aby to nebylo moc vidět, ono je to vidět hodně. Teď mě ujistili, že vlastně 1. února 2018 bude přesně 100 let, kdy ta vzpoura vznikla. Tady bude obrovská sláva a oslava, že to do té doby stihnou. Nemůžou to údajně udělat na místě, takže ten památník, který údajně váží 8 tun, musí zvednout, naložit ho a převést někde, kde to budou opravovat, a takovým způsobem to vlastně bude dělat. Toho 11. února, kdy došlo k té popravě, je tady vždycky pietní akt, ve kterým se sejdou veteráni z první světové války, druhé světové války, z ministerstva námořnictví Černé Hory, spousta lidí. Dvakrát teda už jsem tady byl i já s věncem, tak jako třeba teď má Pavel Buchýnek, a pořádá se tady taková velká jako oslava a prýzna na počest teda těch popravených námořníků. Ktorý je starý historický město, to je ispravljeno, kako ste vi tražili, i kompletan ovaj dio ovdje da ćemo ispraviti i malo više bolje urediti. To je bilo idealno je ovdje bilo, ali vrijeme radi svoje. Nažalost, ima je bilo i grešaka, nije održavano baš najbolje. Planirali smo jednu tablu, veliku informativnu tablu tu da bude informativ sa detaljnim natpisom što će biti ovdje, ako ne može ono da se realizuje, što ste vi predlagali da se ispravi na ovoj strani sve, onda bolje da informativna tabla i tako dalje. U svakom slučaju hvala i vama što ste došli, budite dobri gosti ovdje i nadam se da će biti ugodan boravak. Čemu ste rozumijeli? Ali to samozřejmě s Přerovem nemá jako nic. Byl to Morava, no. Ano, tak budeme teda tam, jo? V Černé Hoře bylo povstání proti Rakousko-Uhersku v roce 1918. Začala 1. února 1918 na pancéřovém křižníku St. George a mateřské lodi ponorek SMC Gea. Zúčastnilo se jí přibližně 3000 až 4000 námořníků. Velení rakousko-uherského loďstva ji izolovalo a úspěšně potlačilo. Vzpoura nebyla vnitřně jednotná a byla izolována od ostatních nespokojených posádek.
Rakušané proti vzbouřencům nasadili 3 bitevní lodě a dělostřelectvo. Němci pak ponorky. Na 800 námořníků bylo převezeno na břeh, 432 z nich bylo do konce války souzeno a další 4 byli 11. února 1918 popraveni zastřelením u zbytovní zdi ve Skaliari. Byli to František Raš, Anton Grabar, podůstojník ze základny Kumbár, Jirko Cizgorič, kulomečník z lodi St. George a Matej Berničevič, kulomečník z Gej. Jejich pamětní deska se nalézá u bývalého kotolského soudu a bývalého rakousko-uherského vězení. Probíhající soudní procesy přerušil až konec války. Malé části vedení zbouřenců se podařilo hydroplánu uletnout do Itálie. V této vzbouře hráli Češi velmi významnou roli. Dokladem toho je, že když byla po 3 dnech vzboura potlačena, tak admirál Hansa a někteří další důstojníci rakousko-uherského loďstva prohlásili, že bez Čechů by se ta vzpoura zhroutila už první den. Dokladem toho je právě nejenom dnes již takřka legendární František Raš, který pocházel z Moravy, z Přerova, ze smíšené česko-německé rodiny, kterým byl jakýmsi oficiálním vůdcem vzpoury a byl také popraven, ale i mnoho dalších. Třeba jeden z nejvýznamnějších byl Rudolf Krajdy, pražský rodák, který byl muzikant v kapele křižníku St. George a byl takovým duchovním vůdcem a organizátorem těch námořníků, protože někteří ti horkokrevní, jako istrijští Italové nebo Chorvati, tu spouru v první fázi provozovali prostřednictvím demolicí řádění, kdežto ti čeští námořníci chtěli, aby to mělo nějaký organizovaný, racionální rámec. Také náš Kyjov má takového jednoho hrdinu. Byl jim pan Antonín Kunc, děda Zdeňka Kunce, který je zaměstnaný v Kyjově na kulturním středisku jako referent. Antonín Kunc se narodil v roce 1892. Ve svých 16 letech, tedy v roce 1908, odešel z domova do Puli, kde se dal k rakousko-uherskému námořnictvu. Jako námořník se plavil po celém světě. Po vypuknutí první světové války sloužil na ponorce U-3, jejíž námořníci se aktivně zapojovali do mnoha námořních bitev a v únoru 1918 i do vzpoury v již zmiňované Boce Kotorské. Čest a sláva hrdinům vzpoury při vzpomínce mé 18. října 2016. Děkuji vám za pozornost. Jinak ještě jenom takovou jednu malou perličku o Češích. Češi vždycky v tom námořnictvu, když nemáme žádné moře, že zehrávali hodně významnou roli a zastávali vždycky takové jako dobře situovaná místa. Nebyli žádní topiči nebo přikladači do kotle, to byly vždycky jiný národnosti. Češi byli vždycky na tom vrcholu těch strojních a jiných funkcí, které v tom námořnictvu bylo. Což nás může hrát, protože to vždycky obsazovali těma nejchytřejšíma lidma, který v tom námořnictvu měli. A právě to byli z větší části Češi, když teda to námořnictvo a moře žádný nemáme. Jo a ještě jednu vám řeknu. Český ministerstvo obrany, když se rozhodovalo, jestli vyčlení peníze na opravu toho památníku, tak měli jeden požadavek, že musí zmiznout ta pěticípá hvězda. Jako ale nakonec od toho ustoupili. Že to bylo, ten památník vznikl v roce 1950, myslím 3 nebo 4. A v té době byla jiná doba a jiný symboly a jiný ty. Takže nakonec od toho ustoupili, že se hvězda z toho nemusí vyretušovat.
sem zajde.